Takže my po vítězství Rokycan na přední kopaně 3-2 poprosím o krátké hodnocení trenér hostů. Takže my jsme věděli, že i když Kopanina je tam na těch místech, co je, že prostě žádný ten souboj nebo ten zápas v té divizi není vůbec jednoduchý. Je to sympatický mančáv, který má svoji kvalitu, myslím si, že je hlavně dopředu. My jsme první poločas trošičku prospali, nechávali jsme domácím zbytečně moc prostoru a v podstatě nás za to dvakrát potrestali. Myslím si, že strašně důležitý moment byl, že jsme dokázali dát v poslední minutě toho prvního poločasu kontaktní gól, protože pokud bychom nastupovali do druhého poločasu za stavu 0-2, tak asi by to bylo pro nás složitější. Jo, samozřejmě další gól na 2-2 padnul takhle strašně brzo a my jsme v podstatě zjistili, že to půjde. V kabině jsme si úplně jednoznačně řekli, že nemůžeme nechat tolik prostoru, že prostě musíme jít víc do těch hráčů a nakonec jsme dokázali dát z breaku rozhodující gól, který byl pro nás na 3-2. Neříkám, že jsme byli fotbalově lepší, vůbec ne, ten fotbal byl naprosto vyrovnaný a spíš jsme domácí přetlačili, než bychom porazili hrou. Takže Martin Kuchař po porážce 2-3, Martin, vyvíjelo se to pro nás dobře, 2-0 jsme vedli, ale potom přijel nešťastný gol do šatny a se začala otáčet náš neprospěch. Jak jsi viděl tento zápas? Začali jsme první poločas velice dobře, navázali jsme na minulý výkony, byli jsme efektivní dopředu, vzadu jsme byli stejně tvrdý, stejně důsledný, bohužel jsme podcenili poslední standardní situaci a prostě po řadě nedorozumění a chyb tam prostě soupeř dal góla, což se ještě tak nic nedělo, ale bohužel jsme se začali bát, začali jsme být málo aktivní a soupeř to okamžitě po stejné standardní situaci během 2 minut druhý poločasu znova vyrovnal a to už prostě je špatně. Dvě stejné situace, které jsme nedokázali uhlídat, takže to znamená, že jsme nebyli, nesplnili jsme to správně, to, co jsme měli plnit a jsou to prostě osobní chyby, které bohužel se staly a to nás srazilo na kolena. My jsme skutečně tu první půli odhráli velmi dobře, ale ty dva slepený góly jakoby na mužstvu zanechali vliv, ta druhá půle už z naší strany nebyla tak agresivní a ani tak fotbalová. To naprosto souhlasím, byli jsme málo aktivní, přestali jsme běhat, přestali jsme vyhrávat souboje a to je alfa omega. Chtěli jsme jenom prostě nějak ten zápas odehrát, báli jsme se o výsledek a to je prostě špatně. Při třetím gólu si se hodně rozčiloval, tam byla velká díra v obraně, kdy ten hráč šel do breaku, přitom ta předtím před tomu předcházela naše standardní situace, pokud se nemýlím. Přesně tak, to je to, co si pořád říkáme, že se musíme dostat do takového dobrého postavení, aby jsme nemuseli honit. A naši dva stopéři prostě nechali hráče bez povšimnutí a nechali ho do náběhu. To se nám prostě nemůže stát. To je prostě, a mrzí mě to, že to prostě udělali dva nejzkušenější hráči, kteří by vlastně ten mančaft měli držet a tahle chyba prostě jde jednoznačně na jejich vrub. Každopádně před zápasem 2-3 s Rokycanama, je to třetí celek tabulky, tak jako určitě jsme koukali k němu s respektem, ale když tým vede 2-0, tak ta porážka určitě bolí. Samozřejmě odehráli jsme velice kvalitní zápasy, dobrý zápasy a ani tenhle si nemyslím, že by byl špatný, ale prostě bohužel, když uděláme takovýhle individuální hrubý chyby, tak takovýhle soupeř to prostě potrestá.